Do 17. ročníku celostátní tříkrálové sbírky se opět zapojí také Ústí nad Labem. Organizaci největší tuzemské charitativní sbírky si zde jako vždy bere na starost oblastní charita Ústí nad Labem. Koledování bude probíhat celé první dva lednové týdny. Naši koledníci chodí po celém Ústí nad Labem, potkáte je v centru, chodí po Klíši, na Střekově, ve Všebořicích, vlastně ve všech částech města a potom koledujeme také v Trmicích a v Chabařovicích. Výtěžek jde letos na elektrická polohovací lůžka do domu pokojného stáří svaté Ludmily v Chabařovicích, čili na domov pro seniory a domov se zvláštním režimem, který je určen pro osoby s Alzheimerovou a dalšími typy demencí. Ústečtí koledníci se rekrutují z řad středoškoláků, žáků základních škol a také dětí z nízkoprahových zařízení Světluška a Tykadlo. Poznáte je podle úředně zapečetěné kasičky, opatřené charitním logem. Do té od vás budou vybírat koledníci dobrovolný finanční příspěvek za dozoru dospělé osoby, vybavené průkazem koledníka a občanským průkazem. Myslím, že děti chodí rády, protože mají volno ve škole díky tomu a reakce lidí jsou různé, každý den je to jinak. Teďka kolem těch tří králů je to docela dobré, ale později lidé vlastně si neuvědomují, že ta sbírka trvá až do 14. ledna, tak později bývají ty reakce odmítavější. Přispět do tříkrálové sbírky můžete samozřejmě také letos i prostřednictvím mobilních telefonů či bankovním převodem. Veškeré informace naleznete na adrese www.tříkrálovasbírka.cz. Jakékoliv dary ale přivítá v průběhu celého roku také přímo ústecká oblastní charita. V zimním období například potřebuje pomoc zejména Dům Samaritán, který poskytuje sociální služby určené osobám bez přístřeší. Určitě je potřeba v domě Samaritán potraviny. Vlastně nabízíme klientům základní potravinovou pomoc, když přijdou, až jsou úplně jako bez prostředků. A teplé oblečení pro muže je potřeba také celoročně. Oblastní charita Ústí nad Labem uspořádala ve spolupráci se základní uměleckou školou Evirandové v rámci tříkrálové sbírky také charitativní koncert. Uskutečnil se v Císařském sále Ústeckého muzea přímo na Tři krále. V pondělí 4. ledna požehnal na litoměřickém mírovém náměstí biskup litoměřický monsignor Jan Baxant koledníkům a oficiálně tak zahájil letošní tříkrálovou sbírku v litoměřické diecézi. Diecézní charita Litoměřice dohromady zapečeťuje 138 kasiček, z toho 90 přímo v Litoměřicích. Děti koledují převážně z Litoměřicka a je to převážně z obcí, malých obcí v okrese Litoměřice. Tříkrálová sbírka má všeobecný záměr a to je pomoci těm nejpotřebnějším. Jde převážně o tělesně postižené, mentálně postižené, o děti, kterým je potřeba pomoci sociálně znevýhodněný spoluobčané. 65% se vrací zpět do regionu, kde se vykoledovali a ostatní výnos potom jde na diecezní projekty charity anebo celorepublikové projekty charity. Když je potřeba, tak jde i na zahraniční projekty charity. Aktu žehnání koledníkům letos poprvé předcházel také tříkrálový průvod s koňmi, kterého se zúčastnili koledníci i široká veřejnost. Slavnostní procesí došlo od domova na Domském pahorku na Mírové náměstí, kde k lidem promluvil také litoměřický biskup. Zahájení sbírky podpořil svým zpěvem rovněž chlapecký sbor Páni kluci, nechybělo občerstvení a charitní informační stánek. Tříkrálová sbírka je o lidech, o pomoci lidem, o dobrých skutcích a my jsme se chtěli dostat hlavně mezi lidi na veřejnost. Děti se na koledování těší, ať již kvůli pocitu konání dobra, uvolnění od školních povinností, či možnosti získat nějakou tu sladkost. Já jako pomáhám ostatním jako dětem, který mají různé problémy, tak pomáhám jako by těm dětem, co mám jako by ty problémy, tak ráda jim pomůžu. Ty lidi jako někdy jsou příjemní, někdy jsou jako by trošku naštvaný, ale mě to nevadí, stejně ráda chodím, že jako je to radost. Obcházíme ty domy a to a koledujeme jako u nich. Papírové peníze a dávají i bomboniéry a takový různý druhy bonbonů. Také na Litoměřicku budou tříkrálový koledníci vybírat na charitativní účely až do 14. ledna. Vybavení musí být úředně zapečetěnou pokladničkou a skupinky bude provázet dospělá osoba s průkazy totožnosti a dozoru tříkrálové sbírky. V loňském roce se v rámci celé litoměřické diecéze podařilo vybrat přes 2 miliony korun.
Litoměřická nemocnice se pro letošek stává jedním z významných nositelů investičních projektů města, které je jejím zřizovatelem. Zastupitelé Litoměřic schválili příspěvek na modernizaci městské nemocnice v částce přesahující 14 milionů korun. Přestože schvalovací proces nebyl zcela jednoznačný, nemocnice nakonec významnou podporou města získá nové pracoviště magnetické rezonance. Já bych především chtěl poděkovat vedení města a samozřejmě i vedoucím odboru za podporu, kterou nemocnice získala, a to právě ve návrhu a potom i schválení zastupitelstvem investičního příspěvku v hodnotě 14,5 milionu korun pro městskou nemocnici. Na druhou stranu mě trošičku mrzí to, že ten příspěvek nebyl podpořen i opozičními zastupiteli, zejména teda zastupiteli za ANO, s tím, že ve své podstatě nemocnice takovou tu podporu nepotřebuje. Celý ten investiční příspěvek je nutné charakterizovat, že je určen pro rekonstrukci, respektive modernizaci majetku nemocnice. Nemá nic společného s vlastním provozním financováním. Investiční příspěvek máme v současné době připraven pro pracoviště pro zřízení a realizaci pracoviště magnetické rezonance. Také jsme to v tomto duchu i jako informaci uváděli při zdůvodnění této výše investičního příspěvku na zastupitelstvu města. Náklady na vybudování pracoviště magnetické rezonance se budou pohybovat ve výši od 28 do 32 milionů korun. Příspěvek města doplní nemocnice do požadované částky z vlastních zdrojů. Pokud by se nové pracoviště nepodařilo vybudovat v letošním roce, má nemocnice připravené alternativy k proinvestování městské dotace. Ten projekt magnetické rezonance a její realizace je dlouhodobým projektem. Nemocnice je připravena, pokud by v roce 2016 nedošlo k ukončení projektu a zřízení pracoviště magnetické rezonance, je připravena tento investiční příspěvek čerpat na další a jiné modernizace majetku z nemocnice, a to zejména na rekonstrukci lůžkového oddělení C interního oddělení, a které je zhruba v hodnotě 6 milionů korun. Dále bychom použili tento příspěvek v hodnotě 7 milionů korun na rekonstrukci další pokračování rekonstrukce stravovacího provozu a v tom menším míře i na nákup sanitního vozu, na který zřizovatel město už v předchozích letech několikrát investiční příspěvek poskytlo. Litoměřická nemocnice patří dlouhodobě k nejlépe hospodařícím nemocnicím v rámci celé České republiky. Z průzkumu neziskové organizace Healthcare Institute například vyplynulo, že by podle vyhodnocení statistických a ekonomických dat Litoměřická nemocnice obsadila v roce 2014 na žebříčku finančního zdraví republikové čtvrté místo mezi všemi nemocnicemi. Začněte nový rok dobrým skutkem. Otevřete potřebným svá srdce a přispějte do pokladniček Tří králové sbírky. Pomůžete lidem v nouzi a květy dobrých skutků rozkvetou po celé zemi. Můžete poslat i dárcovskou SMS ve tvaru DMS Koleda na číslo 8 a 4 sedmičky. Děkujeme. Každý den šťastný den, to je název komedie, kterou do Litoměřického divadla Karla Henka Máchy přiveze ve čtvrtek 7. ledna pražské divadlo Kalich. Vydařená komedie s Bárou Hrzánovou v hlavní roli popisuje své ráznou léčbu manželské nudy. Experiment s bigamií přináší řadu překvapivých a absurdních situací, které se sice vysmívají konvenční morálce, vytoužené štěstí však nepřinášejí. Spíš zvětšují zmatek a vedou ke krachu. Naštěstí nekončí jako tragédie, ale jako výsměch kýčovitým představám o lásce. Představení začne v 19 hodin.
Gotická hudba rozezní 20. ledna původně Gotický hrad v Litoměřicích. Koncertem nazvaným Floss Forum zahájí Centrum cestovního ruchu Litoměřice sérii vzpomínek na otce vlasti, císaře a krále Karla IV. Rok 2016 se totiž i v Litoměřicích ponese v duchu oslav 700. výročí, které uplyne od narození krále českého a císaře římského Karla IV. V pořadu Floss Forum, který začíná v 18 hodin a již nyní je možné zakoupit vstupenky v recepci hradu, zazní skladby z rukopisů Vyšebrodského a jiných rukopisů z počátku 15. století, výběr z jistebnického kancionálu, renesanční písně Johna Dowlanda, kompozice Scarlattiho, Bernáta a dalších autorů. Stane se tak v podání loutnisty Jindřicha Macka a akordeonistky Jitky Baštové. Název programu vytvořeného k památce 700. výročí narození Karla IV. Vychází z názvu dvouhlasé písně Květ mezi liliemi, která pochází z rukopisu z počátku 15. století. Gotická hudba je podána v moderním pojetí nástrojového obsazení v netypickém souznění koncertního akordeonu a loutny. Pořádající Centrum cestovního ruchu chce tímto koncertem návštěvníkům nabídnout výjimečný kulturní zážitek a zároveň zahájit sérii pořadů, které v roce 2016 připomenou výjimečného panovníka, který významným způsobem obohatil také život ve středověkých Litoměřicích. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz LTNET.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNET.cz Internet Provider. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. Poslední soutěžní zápas minulého roku ústečtí basketbalisté zvládli na jedničku. První zápas v roce 2016 přivedl na jejich palubovku jednoho z adeptů na velmi dobré umístění v Národní basketbalové lize, Opavu. Domácím tentokrát vyšel úvod, ale hosté se nevzdávali a tak se hrál celkem vyrovnaný duel.
Skóre utkání otevřel ve druhé minutě dvoubodový Košbar Hema. Ve čtvrté minutě zvýšil Kendrit na 9-3 a domácí tým si udržoval drobný náskok až do osmé minuty, kdy Cvek srovnal na 17-17. Zbytek první části přehoupil skóre zápasu na stranu hostí a Dragun poslal hráče na přestávku zvýšením na 20-24 pro Opavu. Hosté si udržovali mírný náskok až do 15. minuty, kdy Kendrit otočil skóre na 27-26. Od tohoto okamžiku se soupeři pravidelně střídali ve vedení. V 17. minutě zvýšil Gniadek na 35-39 a také poločasová koncovka vyšla lépe opavským a po trojce Cveka svítil na tabuli stav 42-44. Ve 21. minutě se prosadili Pecka s Barhemem a domácí tým vedl 47-44. Ústečtí vedli i ve 29. minutě, pak ale Cvek otočil výsledek a Gniadek o chvíli později ve 30. minutě zvýšil stresní hodu na 57-62 pro Opavu. Poslední slovo si v této části vzal Votroubek a přesnou střelou za dva body snížil na 59-62. Domácí se ale nevzdávali a ve 34. minutě byl stav 67-67. Basketbalisté z Lunety byli i nadále aktivnější a díky zlepšené hře se dostali do mírného vedení. O vítězi se ale rozhodovalo až v závěrečných vteřinách a jako v minulém kole vyšel závěr lépe Severočechům. Ti se do tabulky připsali osmou výhru a posunuli se na osmou příčku zajišťující play-off. Z Luneta Ústí nad Labem, BK Opava 78-75. S novým rokem přichází Městský úřad v Litoměřicích také s některými novými vyhláškami a obyvatele města by se s nimi měli seznámit, protože jejich platnost začala hned 1. lednem 2016. První z nich se týká místního poplatku za komunální odpad a je to změna pro řadu obyvatel velmi příjemná. Tato změna reaguje na novelu zákona o místních poplatcích, ke které došlo, a týká se to především teda osvobození od tohoto poplatku dětí z dětských domovů, seniorů pobývajících v domovech pro seniory a osob se zdravotním postižením pobývajících teda v domovech se zvláštní péčí. Sazba poplatku zůstává zachována, naopak teda přibylo osob, na které se vztahuje osvobození, a pak ještě zastupitelé tedy v rámci prorodinné politiky osvobodili děti do jednoho roku od placení poplatku, a to děti narozené od 1.1.2016. U další nové městské vyhlášky by měly zbystřit pozornost hlavně kuřáci. V rámci aktivit zdravého města Litoměřice totiž ve městě od 1. ledna přibylo míst, kde je zakázáno kouřit. Zakazuje kouření na dětských hřištích a sportovištích a na akcích pořádaných pro osoby do 18 let. Vzhledem k čerstvé platnosti vyhlášek lze předpokládat, že i k případným sankcím za porušení bude zpočátku městská policie přistupovat tolerantněji a na prohřešky bude nějaký čas pouze upozorňovat. Je ovšem potřeba je respektovat a na změny si zvyknout. Vyhnete se tak v budoucnu pokutám, protože pak už vás neznalost vyhlášek stejně jako u jiných zákonů omlouvat nebude. Litoměřická nemocnice přivítala první miminko roku 2016. Letos prý až na výjimky přispěchali v celé republice jako první na svět holčičky. Prvního se v naší porodnici narodili tři miminka a první dvě byly hned holčičky. Jako i v jiných krajích a jiných porodnicích mezi první miminka byly holčičky. K dnešnímu dni už máme 11 porodů, takže každý den se nám narodí minimálně dvě miminka. První Litoměřičanka přišla na svět bez problémů a do vínku dostala od svého tatínka v našich Luzích a Hájích nezrovna obvyklé jméno Amy, možná podle slavné britské zpěvačky Amy Winehouse. Kdo ví, třeba i malou Amy Terpákovou čeká osu známé umělkyně, doufejme ale, že s mnohem šťastnějším koncem. Šťastní jsou ale teď hlavně oba rodiče, které velká mediální pozornost k novoroční oslavenkyni mírně zaskočila. Nečekala jsem to, myslela jsem, že to porodím dřív, ale jsem za to ráda, že takhle aspoň, že to zdraví a že na světě aspoň. Jsme rádi oba dva. Amy Terpáková si tedy svou první slávu užívala již pár hodin po narození a dostala také dárek v podobě upomínkového šperku. Spolu s květinami její mamince předali zástupci vedení nemocnice, jejím zřizovatelem je město Litoměřice. Tak já bych se připojil taky ke gratulaci. Mamince, daří, pozdravujte stránce. Litoměřickou porodnici si rodiče Amy vybrali záměrně a se službami jsou nadmíru spokojeni. To je nejlepší, no, pro nás, takhle. Když se taky nerodila i já, tak to byla dobrá.
V porodnici litoměřické nemocnice se za minulý rok narodilo 672 miminek, z toho zhruba o 20 více bylo děvčátek. Už 51 let pořádá Litoměřický klub českých turistů tradiční novoroční výstup na Radobíl. Vystoupat s příchodem nového roku na jeden z vrcholů v okolí svého bydliště je u nás poměrně zažitým a běžným zvykem, a tedy nejen výsadou Litoměřic. Přesto se právě na Radobíl vydávají každý první leden stovky lidí, a to bez ohledu na počasí, které letos turistice příliš nepřálo. Mrazivé počasí přineslo nebezpečný terén a z vrcholu Radobílu nebylo přes mlhu vidět prakticky nic. Letošní 51. ročník novoročního výstupu na Radobíl přilákal dle mého názoru strašně moc lidí. Velmi nás to potěšilo, i přes takzvanou nepřízeň počasí. Na Radobílu je dost špatný výstup, je zde ledovka, ale přesto si myslím, že když někdo si vzal sebou hůlky a nesmeky, jako mám například já, takže to zdatně vylez, i když se ostatní snaží i bez toho. Takže nás to jako klub českých turistů velmi potěšilo. Zatím přišlo zhruba asi 400 lidí, je teď 11 hodin a očekáváme samozřejmě vyšší a vyšší účast, poněvadž přece jenom lidé po Silvestru vycházejí později a všechny jsou tady vítáni, očekáváme je a jsme rádi, že lidé stále více dávají přednost pohybu před spánkem. Letošní novoroční výstup měl navíc charitativní účel. Litoměřičtí turisté se zapojili do celostátní akce Novoroční čtyřlístek a každý příchozí tak měl možnost zakoupení od značku pomoci při stavbě turistického značení pro handicapované. Potěšilo nás, že je opravdu velký zájem o to podpořit tyto handicapované občany. Velmi nás to potěšilo. Akce není jednoduchá, stále pro nás dost námahy, poněvadž musíme známky prodávat, dávat novoročenky, a takže vždycky u toho musí být několik lidí, ale přesto nás to velice potěšilo. Máme zatím pro počátek, pro takový počin, zatím známek pouze 200. Pokud se prodají, přesto je možnost je dále přispět, ne zakoupit známky, ale přispět na tuto ušlechtilou akci. Budeme 11.1. v Sokolovně od 14 do 17 hodin a každý, kdo by ještě chtěl přispět jenom proto, že si třeba nezal peníze a rád by přispěl, přijďte, podpoříme všichni dobrou věc. Úctyhodné sté narozeniny oslavila na sklonku roku paní Marie Mráčková, která již několik let pobývá v domově pro seniory v Melešově. Dříve ale žila dlouhá léta v Litoměřicích a po opuštění vlastního domova také v místním penzionu u Trati. Odtud za ní také přijíždí nejvíce návštěv, sama totiž neměla děti a taky bohužel rodinných návštěv po skrovnu. O to více přivítala Marie Mráčková v den svých stých narozenin skutečnost, že jí přijeli popřát také vyslanci městského úřadu v Litoměřicích. Místostarosta Pavel Grund a vedoucí odboru sociálních věcí a zdravotnictví Renáta Jurková popřáli oslavenkyni k významnému jubileu vše nejlepší a hlavně pevné zdraví. Potěšila jistě i květina a dárkový balíček. K přání všeho dobrého se připojuje také regionální televize. V Lovosickém lesoparku Osmička se běžel tradiční silvestrovský běh. Zúčastnit se ho mohl každý bez ohledu na věk či běžecké zkušenosti. Každoročně jde hlavně o to rozloučit se se starým rokem sportem a případně se i udělat žízeň před večerní oslavou. Bylo 30 účastníků, z toho 5 dětí. Trať je dlouhá zhruba 1800 metrů. Účastnili se 5 letí lovosičtí i příchozí různého věkového rozpětí a různé výkonnosti. Po druhé za sebou vyhrál silvestrovský závod v kategorii mužů Jan Hock. Letos se prý ale pro obhajobu prvenství skutečně zapotil. Bylo to náročný, teda musím uznat. Super, že byl letos výborný teda. Velký talent lovosické atletiky běhá 1500 a 3 kilometry a v poslední době sbírá jeden úspěch za druhým. V současné době se připravuje na halové mistrovství republiky, které proběhne 21. února. Já jsem ještě nesplnil limit, takže musím splnit ten limit a do toho 10. místa bych byl rád, že se to povedlo.
Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz